Takže ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Dneska tu máme dalšího labováka. Minule jsem dostala tady toho, krabičku jsem vyhodila. Jo. I ten pytlík. Takže vám to nemůžu ukázat, jenom toho labováka jsem vám chtěla ukázat. To můžete vidět v minulém videu. A dneska se ho jdeme otevřít znovu. Takže tady. Já bych chtěla secret tady toho lak a ještě tady toho modrého, ale moc by jsem nechtěla tady toho, protože už ho mám. Zelenýho moc ne a tady toho taky ne a tady to mi je jedno. Takže jdeme na to. Máme tu pytlík. Já se ho rozdali takhle, abyste ho neviděli. Počkej. Že by to byl ten secret? Ale to je hnusný. Ne. To je fakt hrozný. Chcete ho vidět fakt? Fakt ho chcete vidět? Je hrozný. Tak já ho vám ale to mi nedává smysl. Jako, že to byl tady. Ten já nevím. No, tady tento rozhodně není, jo? Ale jako... A tady není prostě. No tak jdeme ho rozvalit. Jako... Není to jenom hlava bez obličeje a bez chlupu? Počkej. Ono se to dá i otevřít. Tak tohle byl fakt unboxing na prd. Tak, tohle by bylo asi všechno. A potom tu mám další krabičku. Já vám ji ukážu, jenom si ji rozbalím za chvíli na další video a já vám ji ukážu, jenom ji musím najít, protože ona je někde ve skříni. Tak já to stopnu a potom se vám ozvu. Tak já už jsem ji našla. Doufám, že mi nestane mobil. No, neřešte. A to si rozbalím na příští video. Takže čau!